Co bylo? Co ty banány? Ty vole. Ty banány. Ty jaký kouknou do lodí. Ale, bez kalavy. Co kanistr, když nejde to Je to chladivo. Ty kanistr ne, naproti sobě, hele. Kapsulu povol. Ty má na spoustu. Tam je ta televize, pozor na tu televizi. To proč ne? Televizi berem taky. No. Počkej, já jdu stál. To je tady stará stroje. Hmm?